Vytrvalostní seriál Offroad Marathon 2011 pokračoval pod taktovkou KM Racing týmu v půli dubna druhým podnikem, tentokrát v Sedlčanské kotlině. Macík Offroad Marathon patří mezi velmi populární závody pro svoji rychlou a kvalitní trať, dobré zázemí a také díky neopakovatelnému rukopisu dakarského specialisty Martina Macíka. Se jde do ulice, když se trefíš mezi futra a vratíš nikdy více. Noci jako Kamasutra, obnažená, infantilní, jako malá konkubína, jo, přísahá, že nezesmilní, chce jen věštit svýho klína, jo. Z baru se jde kolem fary, farář má tvář, čím se podá. Ježíš křížem po safari, blíží se jak anakonda. Tahle noc svý děti hlídá, schovává je do podpaždí, jo. Vyprahlá a bez libida, snad je kránu nezavraždí, jo. Schovává je do podpaždí, jo. Vyprahlá a bez libida, snad je kránu nezavraždí, jo. No jelo to skvěle přes malé technické problémy. Zpočátku, kdy se nám zasekával plyn, to bylo velice dobrodružné, no nicméně pak už to jelo jenom dobře. No tak z začátku to bylo dobrý, ale pak začal padat rozsah, začalo to klouzat, ale jinak jo, dále se to. Určitě to šlo.